Počkej na ně, jedna řada, jo? Jdeme, jdeme, jdeme. Tak, čelem zad a jdem naspět, jo? Jedna řada, jo? Zrychlíme trošičku, ať je doženem. Čelem zad. Pojď, pojď. A pojďte zase, jdeme. K noze. K noze. Tak, sit. Tak, stoupneme si před psi a děláme ke mně. Ke mně děláme šíni, jo? Tak jdeme ke mně. Ke mně. Sit. Ke mně. Sit. Ke mně. Sit. Ještě jednou ke mně. Sit. A dáme k noze levou rukou. Uděláme jednu řadu zase, jo? Jedna řada. Super. Pojď, pojď s ním, pojď s miminkem, honem. Ukaží, jo? Musíš ukázat do brudku, tak dáme k noze a jdeme, pojďte. K noze. Sit. Sit. Čelem zad. Dáme k noze a jdeme, pojďte. K noze. A pojďte rychlej. Čelem zad. Sit. Čelem zad. Tak ještě jednou čelem zad, pojďte. Stopněte si před pejsky a děláme ke mně, jo? Teďka všichni mají být zádama, teďka si stopněte před psi, tak, výborně, a děláte ke mně. Ke mně? Ke mně? Ještě ke mně? Ještě ke mně? Tak, a dáme k noze a pomazlíme psi, jo? A pomazlete štěňátka všichni.